Čau lidi, dneska vám řeknu něco o rolleru. Roller je vlastně pěnový válec, kterým rozmasírováváte svoje tělo. Pokud vás bolí svaly, nebo máte napoženou nějakou část těla, tohle je zaručená věc k tomu, aby vám to pomohlo. Mám tady dvě varianty. Jedna, která je úplně základní, což je tento roller. Je hodně pěnový, ideální pro začátečníky. Já už používám tento roller, mám ho zhruba asi 2 roky. Každý den s ním pracuju, jenom fakt třeba jenom 5-6 minut denně a pomůže mi to strašně v regeneraci a v rozmasírování těch svalů. Ano. Tady ten se pohybuje kolem asi takových 600 korun, tento je zhruba za stejnou cenu. Tenhle je čistě na masírování, tady můžete i něco cvičit, ano, na tom roleru. To vám tam ještě ukážu.
Tak tohle bylo něco málo o rollerech, nějaké cvičení pro začátečníky hlavně. Díky tady tomu rolleru můžete to mít doma jako skladné, postavíte to do rohu a máte to tam. Vezmete za 10 minut, 5-10 minut vám stačí k tomu, abyste se krásně procvičili. Samozřejmě všechno jde dělat i na tady to, pro toho ležení. Tohleto je více do hloubky, tím pádem to procítíte ty svaly a ty šlachy cítíte více od kostí, ano. Je to více do hloubky, tím pádem to bude i více pole. Neměli byste jít do nějaké extrémní bolesti, jelikož je to nepřirozené pro to tělo. Snažte se vždycky jet maximálně 5 minut, ano. Delší rolování není úplně zdravé, ano. Protože zbytečně se namáháte ty svaly a můžou vás klidně další bolet, ano, ještě více. Tím pádem je lepší rolovat radši méně, ale každý den. Mějte si pěkně, Jan Dragomír, osobně.